a place in my mind, capture me, follow through, validate, wanting you. It's been a long, long time since you've been on my mind, and I must forget about this. Tell me, babe, what to do, let it go, follow through, lost with pain, endless eyes, listen close, logic cries. Baby, this seems so right, baby, this seems so wrong. Hour after hour, so long, day after day, so long, year after year after year, and now we're here. Ahoj, vítám vás u svého druhého videa. Teď jste mohli vidět naši cestu do Drážďan, do Německa, kam jsme se vydali minulý týden. Vydali jsme se tam kvůli vánočním trhům, které jsou vždycky super krásný a mám na nich nejradši tu atmosféru. Jsou tam samé sladkosti, samé jídlo.
Mají tam krásně vyzdobený ty boudičky, všude jsou různí hejbací trpaslíci, Mikuláši a postavičky. Potom tam mají v těch domečkách různý pro děti pečení, tvoření různých věcí, tvoření dárků, vyřezávání ze dřeva, což je strašně moc hezký a k těm Vánocům to prostě patří. Ještě druhý důvod, proč jsem jela do Drážďan, že otevřeli Primark v listopadu, takže jsem se tam chtěla podívat, mrknout se do toho obchodu, jak to tam chodí, jak vypadá ta kvalita toho zboží a celkově prostě, jak to tam vypadá. Byla jsem na to moc natěšená, ale můžu vám říct, že mě to docela zklamalo. Kvalita oblečení teda nic moc, ani výběr nebyl moc velký, pro mě teda, mně se líbí. Asi jsem divná, mně se prostě líbí jiný druh oblečení a to jsem tam prostě nikde nenašla, žádný kytičky nikde nebyly na swetrech, který já miluju a nic mě prostě neokouzlilo, byly tam samý šedý, černý, modrý věci, které já úplně nesnáším. Takže se mi to moc nelíbilo, ale co jedinýho jsem si tam koupila, nebo co se tam dá dobře nakoupit, je bižuterie a různé takovéhle drobnosti. Měl tam třeba krásný sety podprsenek s kalhotkama, soupravičky, pyžama, byly úplně nádherný. A pak tam byly taky krásný různý laky na nehty a takovýhle manikúry, různý dekorační taštičky, kosmetické taštičky, kecám a takovýhle věci. Teď bych vám asi teda něco ukázala, co jsem se tam koupila, teda z Primarku. Tak, můžu začít tady první věcí. Jsem si koupila ponožky. Jsou to klasický krátký kotníkový ponožky. Jsou tam troje. Růžový, černý a zářivě oranžový a byly zlevněný a vyšly mě jenom na euro. Vzala jsem si dvoje, protože jedny si nechám a jedny podaruju k Vánocům. Pak tady mám ještě jedny ponožky, to si vybral přítel, to jsou klasický troje, zase kotníkový, bílý. Vevnitř mají froté, takže jsou takový dobrý a ty stály 2,50. Tak, pak jsem si tam koupila dvoje trička. To bylo jediné oblečení na sebe, co já jsem si tam vybrala. Takže jedno je, takhle vypadá, je takhle s růžičkama, černý nápis, je to velikost 36 a stálo 3 eura, takže zase za 3 eura takovýhle tričko si myslím, že je v pohodě, tak to je jedno. Pak tu mám tady to vypadá takhle, je zase takhle, má takový ty ohnutý rukávky a je takový letní s letním vzorem a to je velikost 38. Neskoušela jsem si je, protože kabinky byly úplně plný, úplně obsazený, takže jsem to prostě riskla, u těch triček to většinou vyjde vždycky dobře. Tak, pak tady mám takovou krásnou taštičku, kde je samá bižuterie. Takhle první tady náhrdelník, který vypadá takhle. Zase byl zlevněný z 5 euro na 2 eura, takže ten se mi moc líbí. Pak tu mám další náhrdelník. Ten je takhle zlatý s takovýma kroužkama. Teď tady mám nějaký zamotaný. A ten stál 3 eura, byl zlevněný z 6 euro. Tak, tu mám ještě jeden takhle zlatý. Taky takhle. Ten byl taky zlevněný, ten stál 2 eura. Takhle. Pak jsem si tu koupila tady ty zlatý naušničky, kruhový, klasický. Ty stály 2 eura.
tady náhrdelníček, ten stál euro. Je to dlouhý, vy to asi moc neuvidíte, já vám to možná vydám. Dlouhý náhrdelník. Tady dole je takové srdíčko, je srdíčko z perliček, je to takhle dlouhý. Tak. Tady jsem si potom koupila balzámek na rty s takovou hezkou lištičkou roskový. Ještě jsem ho nezkoušela, tak doufám, že bude dobrý. A je to taky něco kolem eura. Tak, pak jsem si tady koupila sadu 4 lapů, jsou to takové neonové barvičky, takže na leto se budou skvěle hodit. Jsou tam 4, je to po 6 ml a stálo mě to 2,50. Pak jsem si tady koupila ještě takovouhle krásnou manikúrku, která má obal takovej kytičkovej krásnej. Je v tom klasicky nuštičky, pinzetka, pilníček a jo, takový ty štípací kleštičky. A ta stála taky 2,50. Tak a potom to mám takovou srandu, což bude jako dárek k Vánocům. A jsou to sady, 2 sady po 3 pilníčků. A jsou krásné vánoční, s vánočním motivem. Jsou úplně krásný a takový veselý, takže tím někoho podaruju, myslím si, že se mu to bude líbit jako takovej doplněk k Vánocům. A jeden ten vyšel na euro. Tak, takže prázdné. Pak jsem si tam ještě koupila tady ten obří, teď nevím, jestli to vůbec budu vidět, obří polštář, který je v takové béžovo-hnědé barvě olmovaný takovouhle krajkou tady. Je úplně opravdu obrovský, skoro se mi ani nevejde do toho záběru. Ten mě vyšel na 8 euro, měli ještě deky k tomu a povlečení a menší polštářky a různé takovéhle věci, to se mi tam úplně strašně líbilo, to bylo moc hezký, moc jakoby krásný. Na tady ten polštář jsem dostala tak velkou tašku, že jsem ji nemohla skoro ani uníst a taška byla větší než já. Ale je takovej krásný, ňuňánkový, takže tak. A poslední věc, co mám z Primarku, jsou tady ty krásné lampionky. Je to sada 10 lampionků s takovýma kytičkama. Nevím, jestli to je vidět, jsou na tom takový krásné kytičky, jako růžičky. Stálo to 7 euro. Tady dole jsou ledkové žárovičky a potom z toho tady vytvoříte takový krásný provaz, na kterým budou ty žárovičky s lampionkama propojený a budou tam takhle viset, takže si to někam dám a bude to vypadat, myslím si, že velmi dobře. Takže takhle. Tak to by bylo asi z toho Primarku všechno. Teď vám ještě chci ukázat, co jsem si koupila v Orsay už asi před měsícem. A je to tahle krásná kabelka. Je béžová, se zlatýma detailama, která má tady vepředu přední kapsu, vzadu má takhle na zip kapsu a tady má ještě takový zlatý detaily, zlatý kroužky, dá se nosit jak na ruce, tak i normálně takhle nahoře. Měla jsem poukázku do Orsay 150 Kč, poslali mi ji k narozeninám, takže jsem si řekla, že ji využiju. Přišla jsem tam a tahle kabelka tam visela. Já jsem se do ní prostě hned zamilovala. A normálně stála 400 a já měla tu slevu, takže mě vyšla na 250 Kč, což si myslím, že je úplně bomba za tuhle kabelku a jsem za ní strašně ráda, nosím ji teď pořád a je to můj úplně největší favorit a miláček. Teď na zimu a i na podzim. Tak, pak jsme byli včera ještě v Tesku
A já jsem se tam vybrala tady ty kapesníčky, jsou to Lindau kapesníčky z vůní z kořice a pomerančem. Takže jsem na ně fakt zvědavá, jak budou vonět, až je otevřu a jak s nima budu spokojená, tak uvidíme. Tak, pak jsem si ještě tady koupila dvoje ozdobičky na stromeček. Jedna mě stála 6 korun, jsou v tom 2. A jsou to takovýhle krásný, tady je takováhle krásná mašlička. Je klasická bílá, je s takovýma třpitkama. A pak ještě takovouhle hvězdičku, zase tam jsou 2, zase to má na sobě takové třpitky a je bílá. Takže na stromečku si myslím, že se to bude krásně vyjímat. Tak, pak jsem si tady koupila, měly tam slevy na balzámy na rty, na krémy na ruce, krémy na tělo a takovéhle věci. Já jsem potřebovala, protože mám hrozně rozpraskanou pusu teď v zimě. Takže jsem potřebovala nějaký balzámek, nějakou pomádu, která by mi ty rty uzdravila, abych měla jiný krásný a hebký. Takže jsem si tam vybrala tady ten Astrid balzám na rty s měsíčkem lékařským. Vypadá to takhle klasicky normálně, jako jeleníkuj. Krásný voní. Začala jsem ho hned používat, už se mi to zlepšilo, ale stejně to není jako nic převratného. A je to krásně cítit po medu a potom měsíčku. A pak jsem si tam ještě včera koupila tady časopis Joy. Klasický časopis Joy lednovej. Stojí 39,90. A byla k tomu tady ta voňavka od Essence, zelená. A takhle to vypadá. Je to takováhle maličká tubička s parfémkem, který teď asi ani otevřu. Voní krásně, svěže. Je to spíš taková letní vůně. Takže myslím si, že za 39 korun časopis a voňavku je celkem dobrá cena. Tak, to by bylo z nákupu asi úplně všechno. Chtěla jsem vám popřát krásné Vánoce, bohatého Ježíška. Hlavně, abyste nedostali takové dárky, jako jsou třeba ponožky, co známe, ale co já vám budu říkat, když teď jsem vám je před chvílí ukazovala, že taky někomu dám, takže asi tak. Mějte se hezky, ať vám při štědrovečerní večeři neuvízne kost v krku, přežijte to ve zdraví a užijte si krásný Vánoce a krásný svátky a po novém roce se zase uvidíme.